zdravím, tady je Radžníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i ve výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Já vás srdečně zdravím, ryby, a už tady pro vás smíchám špalíčky. No a podíváme se na to, co vás čeká v únoru. Koveziel, Bocachahiel, Cebiel, Odafiel, Oladiel, Afohiel, Ciáš, Zahajel, Badachiel. Tak to jsou všichni anděle hvězdného Avalonu, který vám sem přichází sdělit svá poselství. Zdá se, že v prvé řadě je dobré podotknout, že přístup k vašemu srdci není tak úplně jednoduchý ani pro vás, ani pro druhé, ale klíčem v tom únoru může být hluboké uzemnění, které přichází skrze vesmírné energie, které do vás vstupují a realizují se zevnitř vás. To znamená, vy můžete cítit v tom únoru, že se zevnitř vás rozhošťuje taková tíha do toho života, která vás víceméně uzemňuje, rozprostřuje se tam v tom vašem životě. Znamená to, že s tím měsícem nemusíte projít úplně v takové lehkosti. Může to být spojené s někým, kdo toho vašeho života vstoupí, nebo kdo se k vám v uvozovkách přilepí. Může vás nějakým způsobem zpomalovat vaše kroky, rozhodnutí, ty procesy, ale je to v pořádku, protože je to součástí vašeho vyzařování. Vy si tu situaci člověka přitahujete, abyste se zpomalili, a díky tomu zpomalení vy můžete naplňovat sami sebe díky své houževnatosti.
potřebujete zjistit víc, co vás baví a potřebujete nějakou inspiraci a ta inspirace sem přichází. Cebiel vždy představuje odlišnou energii od nás, je to kousnutí inspirací. Doslovné i přenesené. Ten kovezjel, když mi ukazuje na něco nebo na někoho, kdo tam vstupuje, aby mě zpomalil, může být právě ta odlišná energie, která mě zastaví a která mě nějakým způsobem i štve, ale je to nějaká moje projekce do toho vnějšího světa. A já tam můžu cítit potom větší nespokojenost nebo napětí, ale musím pochopit, že je to jenom neochota přebrat odpovědnost za to, co se víceméně děje. Na druhou stranu Cebiel, když vás zkousne, tak vám přinese nějaký obohacující vhled nebo potvrzení nějakého vašeho záměru. Ono konec konců ten člověk nebo ta situace může vytvářet protichůdné tendence jenom proto, abyste si víc sami vyjasnili to, co chcete. Zajímavé je to spojení toho koveziela pomyslně s Cebielem a Odafiela, protože Odafiel představuje jakýsi zisk a představuje také krásu. Já vidím v sobě krásu díky tomu, co ke mně přichází a co se ke mně poutá. Zároveň Odafiel a Koveziel jsou uzemňující karty, protože Odafiel říká, že i hvězdy mají své kořeny. Takže z nějakého důvodu potřebujete být v únoru hodně uzemnění, možná proto, že přichází čas pomyslného zasvěcení. Oladiel ukazuje na to, že jste si o něco žádali. To, že jste to dostali, se právě teď děje a je to proces. To znamená, vy nedostanete najednou celého slona. Možná, že nejdřív uslyšíte dunění jeho kroků, že se k vám blíží. V každém případě tato tíha, která tu je předznamenáním změn, které jsou spojené s vaší modlitbou, kterou vy jste sice vyslali, ale nevidíte zatím ten výsledek. Ten výsledek předznamenává ta tíha. Afohiel představuje telepatii, zasvěcení a integraci. Nedivil bych se, kdybyste v únoru měli pocit, že víte dřív něco, než vám to ten druhý řekne. Že vlastně věci cítíte, vnímáte, někdo se na něčem dohodne, vy už to víte. A zároveň Ciáš ve spojitosti s Afohielem dává všemu tak nějak vyšší vibraci. Co znamená, že byť tady na začátku byla tíha, tak vy se z ní dostáváte, vaše vibrace se zvyšují. Ať už formou zasvěcení, nebo zkrátka tím, že jste našli pro sebe nějakou větší skutečnost, že jste zbourali nějaké ustrnulé struktury a vztahy, že jste navázali nové kontakty a že se vám pomohlo nebo že se vám podařilo objasnit smysl svého bytí. Přičemž to neznamená, že se vám zjednoduší vaše situace. Naopak Zahajel a Badachiel říká, že složitost, která tu je, se bude ještě nějakým způsobem komplikovat. Abyste se z té složitosti dostali, tak musíte využít vyšších vibrací, požádat si o znamení, o potvrzení jednotlivých kroků. A hlavně nesmíte zapomenout na radost. Potřebujete nechat zevnitř sebe ven bublat radost, aby se osvobodilo srdce, které je tady skřípnuté trošku tím Bocachahielem. Znamená to, že člověk by na vás potřeboval příručku, na to vaše srdce, co vám může říct, co vám nemůže říct, jak se k vám má vztahovat nebo nemá vztahovat. Řekněme, že tady je vypracovaný hodně silně takový kodex váš vnitřní k tomu, jak by se k vám lidi měli chovat a možná proto tam přichází ten Cebiel, někdo s úplně jiným názorem, někdo s úplně jiným viděním světa, možná mladší, možná starší, zkrátka ve výrazně odlišné energii, aby se prokousal rychleji složitostí vašeho srdce, abyste se vy rychleji dostali na tu dřeň a mohli z toho všeho vystoupit. První špalíček říká, jak je hodně důležité ticho ve vašem životě. Že pokud si nedopřejete ticho, těžko se vám podaří udělat prostor pro ty vyšší vibrace, těžko si odpočinete, takže ticho je klíč. To ticho nebude hudba,
to ticho nebude nic jiného, než to, že jsem i ve svém tichu, nic neříkám, jenom si dělám svoje věci. Představuje to člověka, který je doma uzemněný, který vykonává věci v naprostém ticho, nepotřebuje hudbu, aby se nabil, aby se rozpumpoval, protože to ticho tu duši vyživuje. Druhý špalíček představuje břemena, to je to, jak jsem popisoval tu tíhu tady v těch kartách, jak tam byla cítit. A zároveň břemena jsou něco, co budete řešit a souvisí to s tím člověkem nebo s tou situací, která se k vám přilepila. A třetí špalíček jsou sny. A tedy, když jsem hovořil zde o zasvěcení a o telepatii, tak samozřejmě spoustu věcí se může řešit ve vašich snech a zároveň mi to říká, že pokud nejste tak duchovní v uvozovkách, abyste šli nějakou cestou zasvěcení, tak sny vám budou tyto věci nahrazovat a budou vás duchovně popostrkovat kupředu, abyste se pohnuli ve svém životě dál. Pojďme se ještě podívat do karet, jak nahoře, tak dole. Máme tady kartu plavce. Princip nahoře oplodnění. Princip dole škodlivý duch. Syntéza rozmnožení a plavec jako výsledek. Zdá se, že ten únor máte proplavat tak jako plavec a záleží na tom, jak složitá je vaše situace. Princip nahoře je oplodnění. Souvisí to s tím cabělem. Potřebujeme, aby se vaše duše nějakým způsobem vyživila. Dole působí nějaký škodlivý duch, kterého bychom mohli vidět v té složitosti, ve které žijete a jak vnímáte svoji skutečnost. A rozmnožení je výsledek, co znamená, že nebude cílem vyeliminovat tu druhou energii, ale naopak s ní začít spolupracovat. Pak je mi ještě přijde zajímavé podoba tady toho zeleného útvaru, takového lístečku, který mi připomíná Badachiela. Co znamená, potřebuji se s něčím ze svého života rozloučit a také potřebuji vyléčit svůj střed. Tak já vám budu držet palce, ať se vám ten měsíc podaří proplavat, no a my se uvidíme v březnu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Dubková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Gregorová, Vladislava Čandra, Gary Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Svorňová, Zdeňka Vachulová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zouha, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.